jako? Zpátky Asian Woku. Dostali jsme chuť na něco dobrýho. Já vím, jsem Barbar. Dala jsem si hranolky. Jarda má po sečuánsku, Jardo? Třicítku. Mm-hmm. Třicítku. Takže hovězí po sečuánsku a nudle místo rýže? A já mám kung pao. Za hranolky. Jak ti to přetejká. Proto se to dává na dva talířky, no. Jsem asi jediná, co jí hranolky. Hůlkama. Hele. Kážu. Hranolky. Jak jí ty hranolky hůlkama? Hůlkama chutná jí. Hele, to moje maso vypadá jak malej kráb. Vidíš to? Je tam teda víc cibule a moc omáčky, ale jinak je to dobrý. Jdem výdat a raši. Teď přijdu jak nějaká veverka. Teď se přijdu jak prasa, ne jak veverka. Tak to dobrý? Největší sranda nakonec. Lovení a rašídu. Bylo to moc dobrý. Akorát tam teda na mě bylo jako víc omáčky, co by tam podle mě být nemělo. Mělo to být spíš jako zelenina a maso obalený jako hustý omáčce, že jo, tím pořištěným škropem zahuštěný, ale tady bylo víc té tekutiny, což docela naředilo tu chuť, takže já si voda předpokládám, že to bylo naředěný vodou. A na mě teda hodně cibule. A to maso bylo na hrozně divný kousky nakrájený, takže se bylo dost těžce. Je to vidět? Jo, strašně velký kousky, takže se to strašně blbě nabírá těma hůlkama. To je jediné, co, že bych to líp nakrájela. Ale jinak dobrý. A ta šeráča je fakt dobrá, nebo síráča, nebo jak se to jmenuje, je dobrá místo kečupu. Vám poradím. A rozhodli jsme se s Jardou, že uděláme závody v jedení arašídu hůlkama. Kdo bude rychlejší. A já myslím, že vyhraju.